Hradu. Příští zastávka výstav. Výstaviště. Příští zastáv Karolina. Náměstí republiky. Příští zastávka Náměstí republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, Náměstí republiky. Change for regional and long distance connections. Příští zastávka Krajský úřad. Zastávka Krajský úřad. Next stop, Regional Council Offices. Krajský úřad. Příští zastávka Dům energetiky.
republiky. Příští zastávka Mariánské náměstí. Příští zastávka Prostorná. Dear passengers, please vacate the space designated for a wheelchair or a baby carriage. Zastávka Prostorná. Vážení cestující, dovolujeme si upozornit, že přeprava osob ve znečištěném nebo zapáchajícím oděvu je zakázána. Informujte prosím řidiče o přítomnosti takových osob ve vozidle. Děkujeme. Dear passengers, it is forbidden to travel in this vehicle wearing dirty or smelly clothing. Vážení
vážení cestující, omluvte prosím dočasné zastavení provozu MHD. Na vyřešení problému pracujeme. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. We are working on a solution. Daliborova. Příští zastávka Mariánské náměstí. Zastávka Dům energetiky. Zastávka náměstí. Příští zastávka náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop. Náměstí Republiky. Change for regional and long distance connections. Karolina.
Třetí zastávka, výstaviště. Oznámení cestujícím z důvodu údržby tramvajové tratě úseku mezi zastávkami Hranečník a Nová Huť Jižní Brána. Tento spoj končí svou jízdu na zastávce u Hradu. Z důvodu neprůjezdné komunikace není zavedena náhradní autobusová doprava. Zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.